občas hledáš ponožku, nejspíš ti ve skříni řádí skřítek ponožkovník. Je sice roztomilý, ale že schválně schovává dětem ponožky, už tak roztomilé není. Aby to prý bylo zábavnější, neschovává obě najednou, ale jen jednu. A ačkoliv je to k nevíře, ponožka se skoro nikdy nenajde schválně. Když nemůžeš najít jednu ze svých ponožek, zkus být na chvíli sticha a uslyšíš velmi tichý hlásek, jak se směje. Čichám, čichám. Čichám, čichám. Tady jsou nějaké ponožky. Potřebuju jí hodně. Tady určitě nic není. Tady jsou samé dva. Je. Skříňka tady. Juhu! Našel jsem ponožky. Podívejte, ty jsou krásné. Juhu! Já totiž ponožky miluju. Já totiž si z nich vařím polívčičku. Znáte ponožkovou polívčičku? Ale fuj! Znáte párek v ponožce? Mňam, to je dobrota největší. A pizza z ponožek. Mňam, to je to nejlepší, co může být. No jo, jenomže já nemůžu si vzít srovnané ponožky. Já si můžu brát jenom ty rozházené. A já bych je tolik potřeboval. Já mám nápad. Já je rozházím a budu si je moci vzít. Jejda, no ty jsou krásné. Jo. A už je moje ponožka. Ponožkovníku. Ale to by se musím... Ahoj, ponožkovníku. Ahoj, skřítku, pořádníčku, ahoj. Co tady děláš? No, já jsem skřítek pořádníček a já tady chodím po škole a dívám se, jestli je všechno krásně srovnané. Ale co to nevidím? Tady jsou nějaké rozházené ponožky. To skřítek ponožky. Žebry. Ponožkovníku, co to tady vážíš? Já jsem našel ponožky. Ale... Podívej, On chce rozházené ponožky, tak je hází a aby se mohl vzít, tak je rozhází. To jsem si přesně myslel. Aby si je mohl vzít. Ponožkovníku, ta holčička má pravdu. To nemůžeš takhle dělat přece. My jsme skřítkové a my učíme děti starat se o své věci. A nemůžeš takhle říct krásné srovnané ponožky a rozhazovat tady po zemi a krást je. To se přece nedělá. To není dobrý příklad. Když já je tak miluju, ale podívej se, skřítku, Takže jaké jsou krásné. Takže Tyhle jsou ztracené tlusté na zimu. Tyhle ty jsou slavé na léto. A tyhle bych strašně chtěl, protože ty jsou se srdíčkama. Ale to nemůžeš přeci. To nejde. Ponožkovníků. Já to musím schovat a dát na tebe pozor. My máme hodně ponožek doma, takže ti klidně bude dáme. Jo, kam mě přineseš? Ale jenom jeden dvoj. Řekni mi, prosím tě, co máš tady v té kabele? Ale děti, totiž ponožky. Každá ponožka má svůj příběh. A já v té taštičce mám ponožky. Ponožky, já to věděla. Víte, co tam mám? Já věděla, že tam jsou
víte, co já tady mám? Já věděla, že tam jsou ponožky. To je ponožka paní učitelky Alenky. A tu ponožku pletla její 90letá babička. Ukáž. No ta je krásná. Pohledali byste na mě tady děti, prosím. Kráš. No to já mám i tady ponožky. A Se podívat. co je třeba tohle za ponožku? Jo, tohle to je ponožka paní učitelky Hanky ze školky. Že ona pořád jezdí na kole. A aby byla dobře vidět. Podíváte na ní. Ano. Tak se na ní podívejte. Co tam máš? Chceš, Oleti, chceš si vybrat ponožku? Chceš si vybrat ponožku? Šahni. Jo, a tahle ponožka, děti. Víte, koho je? Ne. Tání. Paní ředitelky. Protože ta v nich spinká a zdají se jí nejkrásnější sny. Učíme dětem. Učíme dětem. Podívejte se. A ty zase já. Jo, Co to tam máš? zase ty, no tak dobře. Co je tohle za ponožku? Je, kamovi. Co je tohle za ponožku? Další sen. Jo, a tahle ta ponožka, to je paní školnice. Ona v nich chodí na fotbal. A v těch ponožkách někdy hraje i fotbal. Chcete? To vypadá jako rukavice. Tak, Ponožku. chceš Co je si tohle vybrat to? holčičko ponožku? Co je tohle za ponožku? Je, děti, koukejte. To je ponožka paní družinářky Štěpánky. Ona v nich totiž chodí v sandálech. Co to tam je napsaný? Love. Co to je? No peníze. Můžu vám dát Ponožky, za pohlídání třeba. Je, a děti, koukejte. Láska. Kdo to uhodne, či je tahle ponožka? Pardon. Koho? A. Čuchni, čuchni. Či je to ponožka? Čuchni. Koho je to ponožka? Tání. A. To je paní kuchařky Jitušky přece. Ona si je polila rajskou omáčkou. Šuho. Tak, a tahle holčička se tak hezky směje, tak si mi dá ponožku. Jo. Jestli pak víte, či je tahle umazaná ponožka. Paní učitelka Klárka pořád něco dělá. Venku na zahradě v dílně. A tak má umazané ponožky. Komu pak je dáme? Tamhle těm krásným holčičkám. Šuho. A teď zase já. Tak teď ty zase, no dobře. Šátra. Je tam něco? Je tady nějaká... Jo. Tahle ta ponožka, víte, koho je? To bude nějaké paní učitelky nebo pana učitele? Pana učitele Ivana, protože on jí má do holínek a v tom seká zahradu s těma holínkama. Komu ji dáme? Tady. Máme tam ještě něco? No ještě něco? Vždyť tamhle ty holčičky nemají. Ani já. Šahni tam. Hledám, šátrám. A je tady ještě jedna. Jo, ale tahle Černobílá. ta nám zůstala úplně poslední. To je pana učitele Pavla. Tahle ta ponožka totiž stála na stupních vítězů. Princezny. No ještě mě chybí ponožka pana starosty, už snad mám všechny. Jo, a poslouchejte. Když já mám hodně ponožek a někdo mi dá ponožky, já si je i zavařuju do sklenice. Zavařené ponožky. Zapařené. No, čisté. Aha. Jenomže skřídku, já tady pořád cítím nějaké ponožky. To bude tam odzadu. Ne, odpředu. Odpředu. Ale co to tady je pocem? Co to tady je? No tady něco je. To nejsou moje ponožky. Kanička. Ponožky. To je nějaký... Ponožky. To je nějaký... Já to pověsím a uvidíme, co se stane. Jsou páry ponožek. Tady jsou ponožky. Páry, to jsou ty stejný. Ponožkovníku, nemáš tu náhodou prsty?
Tady je od každé ponožky jenom jedna. Jo. To není uklizené. No jo, ale mně se zdá, že jsem takové ponožky tady ve třídě už dneska někde viděl. To je dědo. Tak schválně. Myslíte si, že někdo z vás má ponožku do páru této ponožce? Vy se krásně hlásíte. Tak prosím, pojďte a přijďte sem na naši šňůru. Ale takhle Pojďte, já pojďte. já přijdu o ponožky. Tak budeš mi kličku hlás, to ti neuškodí. Aspoň se postíš. A kdo má tuhle ponožku, tak pojďte a povězte ji sem na šňůru. A kdo má tuhle ponožku, učitelskou, tak pojďte. Krásnou. A kdo má Tohle ponožku. ředitelskou ponožku, Pojďte, tady si hezky přijďte. Tak, hezky. a kdo má učitelskou ponožku, pojďte. A kdo má svítící školkovou ponožku, pojďte. A kdo má špinavou výtvarnickou ponožku, pojďte pověsit. A kdo má voňavou červeňoučkou kuchařskou, O, zavrýské máčky. Kdo ji má? Pojďte ji pověsit. to vypadá, že máme uklizenou. Zdá se mi, že všechno je srovnané, tak jak má být. Ponožkovníku, pamatuješ to dobře, takhle to má vypadat. Všecko pěkně do páru a i když to je třeba ušpiněné, necháš to, ponožkovníku, i když je to třeba ušpiněné, čeká to na pračku, až to vypere. A novinku, která to přidá. Tak vy to vrátíte. No, my to musíme vrátit, ponožkovníku. My to musíme vrátit. Tomu Tak, a já teďka skřítek pořádníček, jsem naprosto spokojený, protože v této škole je všechno krásně uklizené. A my můžeme jít. A víš, proč je to tady No uklizený? to mi řekni teda. Proč je tady čisto, všechno srovnaný, ponožky srovnaný, hračky srovnaný, pomůcky srovnaný? No, protože je dneska první školní den. Co pak je 1. září? Dneska... No. Aha. Děti jdou dneska poprvé do školy. Všechno je srovnané, protože paní učitelky a paní školník, všechno tady srovnali. Ale já mám nápad. My se sem půjdeme skřídku podívat za měsíc a to už určitě něco najdeme. Jak ty? Tak já. Dobře. V tom případě se těšíme, děti, za měsíc. Mějte se krásně. Pepíčku. Pořád nic. Ale skřítku ponožkovníku. O, skřítku ponožkovníku. A skřítku pořádníčku. Jsem tak ráda, že tě tady vidím. Ztratil se nám skřítek Pepa. Pepa. Prosím tě, Pepa. pomož mi ho najít. Skřítku ponožkovníku, Vybráte že mu taky pomůžeš. Pomůžeme. Pepu, no, my to sami nezvládneme. Nás je málo, škola je veliká. Děti, pomůžete nám najít toho Pepu? Pomůžete. Tak jdeme. Hurá, podívat, tak pojďte s námi, my ho budeme hledat. Nebo vás to tak nespadne. Pojďte. Pojďte hledat. Jdeme hledat Pepu. Pojďte, děti. Pojďte hledat Pepu. Já to tady teda pořádně